Ahoj, nedávno jsme si ukazovali 5 nejčastějších chyb začínajících kytaristů. Dneska na toto video navážem a ukážem si nějaké další chyby. Pojď na to! Přečnívající palec přes hmatník. V praxi to vypadá nějak asi takhle. Hraješ třeba akord D, palec máš nalepený takhle, hraješ Cčko, takhle. A tím palcem si tlumíš struny a vlastně ti to nezní tak, jak má. Takže na palec si dávej pozor. Spatřil jsem kometu, oblohou letěla, chtěl jsem jí zaspívat, ona mi zmizela, zmizela jako láně u lesa v remízku. V očích mi zbylo jen pár zlatých penízků. Vybral jsi si moc složitou písničku na začátek, která přesahuje tvoje schopnosti. Mohlo by se pak stát, že tě to odradí, což je škoda. Začni něčím jednoduchým. Víš, kolikrát tohle spadlo na zem? Moc rychle se vzdáváš. Začátky jsou vždycky to nejtěžší. Proto to nevzdávej rychle, vydrž a úspěch vždy přijde. Blbě si namotal struny. A kytara ti tak nedrží ladění. Pokud tě zajímá, jak se struny namotávají, podívej se třeba na tohle video. Vybral jsi příliš tvrdé trsátko na začátek. Na začátek bych ti doporučil ne tvrdší trsátko než 73. Já hraju na brainy 73 a jsem s nima spokojený. Když budeš mít tvrdší trsátko, bude se ti s ním líp hrát třeba kytarové solo nebo na baskytaru, ale pro začátečníka bych doporučil spíše trsátko měkčí. Ale samozřejmě jde o zvyk. Někomu vyhovují tvrdší, někomu měkčí. Vybral jsi si na počátek špatnou kytaru. Chceš hrát v rockové kapele, chceš být jako Slash, chceš hrát legendární kytarová sola a koupil jsi tohle. Westernovku a akustiku. To moc nejde dohromady. Příliš spoléháš na druhé lidi, například nějakého učitele kytary, ke kterému chodíš, nebo kamarády. U kytary platí, že musíš chtít ty sám. To je číslo 1. A pokud ty nebudeš chtít na sobě pracovat, nikdy se nebudeš zlepšovat a nikdy nepůjdeš dopředu tak, jak bys měl. Divíš se, že ti kytara nezní tak krásně jako dřív? No jasně, máš tam 100 let starý struny. Cesta je prach a štěk a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů.